Ahoj všichni, já jsem Vlšovra a dneska tady máme jako každý rok, už to dělám asi, já nevím, nedávno jsem si díval na ty videa a myslím, že je to od roku 2016, takže už od té doby dělám většinou na Silvestra nebo na Nový rok video, ve kterém říkám pár vtipů a trošku se tady pobavíme a přečteme si jich pár. A i na dnešní den jsem si připravil pár vtipů, takže nebudu to vůbec zdržovat a můžeme se na to hrnout. Ještě než začneme, tak vám chci popřát všem krásný nový rok 2023, aby byl zase lepší jako ten rok 2022. Určitě pro mnoho lidí bylo to nějakým posunovým rokem, že se třeba někam posunuli, ať už třeba pracovně, ať už v osobním životě a tak. Pro někoho to třeba nebyl úplně dobrý rok, já bych to osobně zhodnotil určitě asi jako 2 křupky z 5. Jo, něco se podařilo, něco se nepodařilo, takže takový průměrný rok, ale určitě bych chtěl rok 2023 lepší, než byl ten rok 2022. Takže jo, hezky si užijte video a zatím se mějte. Honzo, vstávej, musíš zase do školy. Mně se nechce, nikdo mi tam nemá rád. Jednou si tam ředitel, tak tam musíš. Co je největší hloupost? Ptát se pyromana, jestli nemá oheň. Hurvínku, v levé kapse máš 20 korun a v pravé 60. Co máš? Cizí kalhoty, pane učiteli. Matka posedlá zdravou výživou povídá. Pohádku. Bio, nebio. Má to 4 nohy a 1 ruku. Pitbull terrier běžící z dětského hřiště. Zlobí se učitelka na žáčka. Kdybys byl co k čemu, Vaněčku? Když jsem vám říkala, že máte přinést fotku nějakého hradu, přinesl bys celý hrad. Jak vzniknul hliníkový drát, to se dva židi tahali o desetník. Ježišmarja. Kolik anglikánů je třeba pro výměnu jediné žárovky? 10. Jeden ji nahradí novou žárovkou a 9 jich obdivuje starou. Proč mají policajti pilu? Aby mohli řezat zatáčky. Jak by měla být tchýně správně pohřbená? Do půl pasu, aby se mohla sama starat o hrob. Jaká má mít žena ideální míry? No přece 80, 60 a 10. 80 roku, 60 milionů, 10 stupňů Celsia. Ale bože, černý humor prostě. Je taková říkanka. Chceš-li mít z dítěte vola, pomůže ti k tomu škola. Paní učitelka o přestávce přistoupí k Františkovi. Co to čteš za knížku? Poslušně hlásím, že čtu dobrého vojáka Švejka. Otec vysvětluje synovi záporná čísla. V autobuse jedou 4 lidi, vystoupí jich 6. Kolik jich má nastoupit, aby byl autobus prázdný? Super vysvětlování. Poté, co si uřízl obě uši, dostal napsat 100krát na tabuli. Už nikdy si nebudu uřezávat uši. Ježišmarja. Bruneta vypráví blondýně. Tak jsem byla včera na těhotenském testu a blondýna na to. A dávali tam těžké otázky? Dobré vtipy jsou, dobré. Jen Chuck Norris vás dokáže uškrtit bezdrátovou myší. Chuck Norris dokáže zneškodnit bombu i po výbuchu. To je takový dobrý vtip. Jak je to možné, že jedna neopatrně odhozená zápálka dokáže rozpoutat obrovský lesní požár a přitom potřebujete celou krabičku, abyste zapálili jeden mizerný táborák? Manžele slaví 65 let od svatby. Tak, fanouši, co jsi mi koupil za kámen? Usmála se manželka. Náhrobní, odpověděl manžel. Nejkrásnější jméno v České republice je podle statistik Lenka. Obsahuje vše, co mají muži rádi. Dovo, Lenka, Milenka, Pálenka. To je dobrý. Mamka, jak bylo dnes ve škole? No, psali jsme test. Mamka, kolik otázek si věděl? 1. Jakou? Svoje jméno a příjmení. Manželka ukazuje manželovi fotku.
Byl bys schopný si zapamatovat tohohle člověka? No asi ano, proč? Tak pro ně zajít do školy. Při pohledu do zrcadla jsem měla pocit, že bych měla něco zhodit. Tak jsem zhodila zrcadlo. Když jsem byl malý, bál jsem se tmy. Dnes, když vidím účet za elektřinu, bojím se světla. Taková trošku aktuální takový vtip. Prosím vás, kde najdu knihu o manželském štěstí? Zkuste oddělení pohádek nebo fantasy. Dobrý. Tady jsou dobrý vtipy. Alik.cz zatím vyhrává. Lidé nenavidí budík ve dvou případech. Když zvoní, anebo když nezazvonil. Víš, jaký je rozdíl mezi Vánoci a tornádem? Žádný. Při obou máš strom v obýváku. Miláčku, kde jsi? Ve fitness centru. Ohoho, ty moje sportovkyně. A kde jsi ty? V McDonald's. Dvě místa v řadě za tebou. Ahoj, jaké máš koníčky? Šmírování ostatních lidí. Já rada čtu a plavu. Jo, já vím. To je taky dobrý vtip, to je takový starší. Odkud máš ten telefon? Vyhrál jsem soutěž v běhu. A kdo všechno běžel? Majitel telefonu, policie a já. To je taky dobrý. Celník otevře dveře vagonového kupé. Nějaké cigarety, lihoviny, zbraně, střelivo, drogy. Rozespalý cestující zamumla. Ne, nechci, děkuji. Mám toho plné kufry. Máš něco k pití? Vodu. A něco tvrdšího? Led. To je dobrý. Hurvínek šel na očkování a křičí přes celou ordinaci. Spejbl ho uklidňuje. Hurvájs, nekřič. Vždyť ani nevíš, proti čemu tě očkují. Vím, proti mojí vůli. Taky nevím, jestli jsem jiný povídal, ale takový dobrý vtip. Přijde Pepiček za maminkou, že ho bolí hlava. Maminko, mě bolí hlava. Maminka mu odpoví. Víš, Pepičku, musíš hodně pít. A Pepiček na to. Dobře, takže kde je kořálka? Jaký je opak vinného stříku? Nevinný výstřik? Víš, proč nemůže mít dort děti? Protože má rozšlehaný vejce, který obyvatel v severu obsahuje mák, eskimák. Nikdy to všechno vymýšlí ty vtipy. Víte, co je totální boj proti alkoholismu? Že zastřelíte i dítě s rumovýma pralinkama. Co je velká smůla, když má včelka alergii na pil? Nálepka na autě. Pozor, mám řidičák od minulého týdne. To můžete nechat celý rok, že jo? Existuje nějaký muž, který umí dělat kolečko v Minecraftu? Chuck Norris. Chuck Norris umí přeplavat Tichý oceán pod vodou na jeden nádech. Takových tipů o tom Chucku Norrisovi se může vymyslet opravdu triliardy. Protože to jsou reálně úplně cokoliv. Maminko, můžu se jít koupat do moře? V žádném případě, vlny jsou příliš vysoké, ale tatínek se přece koupe. Tatínek může, má uzavřenou vysokou životní pojistku. Takový ekonomický vtip, myslím, že takový pojišťovácký. Mami, já už nechci sestřičku, tak ji nech a tata ji dojí. Mám dost. Tak jo, pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, odběr, koment a pro další rok určitě se tady, doufám, že se tady teda sejdeme zase za rok a natočíme si zase další vtipy, určitě v průběhu roku bude hodně videí, doufám teda, aspoň se to pilně snažím. Držte palce, aby všechno vyšlo a držím palce všem vám, aby vám všechno vyšlo v roce 2023, mějte se hezky a ahoj.